Krásny dobrý večer prajem všetkým, ktorí si nás dnes naladili. Dnešné živé vysielanie bude na téma pes a vedomá výchova psa. A na toto rozprávanie som si pozvala hostia, ktorým je psí psychológ Pavel Bradáč. Ahoj, krásný Pavle. Krásny dobrý večer. Krásny dobrý večer všem. Ďakujem za pozvání. My ďakujeme, že si si na nás urobil čas, aby si s nami zdieľal drahocené informácie a tvoje skúsenosti dlhoročné. A my sme spolu už točili jedno video, ktoré nebolo naživo, ale pre divákov, ktorí toto video možno nevideli, tak môžeš nám stručne na úvod povedať vlastne, čím sa ty venuješ, čím sa živíš. Tak, moje meno je Pavel Bradáč a moje práce, moje poslání, a takhle to beru, je pomáhat lidem a psům k sobě nacházet cestu, pomáhat lidem a psům spolu komunikovat, rozumět si a v ideálním případě fungovat v akordu, fungovat v harmonickém týmu. Takže to je moje poslání, psům se věnuju od roku 1993, profesionálně od roku 2009 a celou tu dobu hledám vlastně pozitivní metody, pozitivní ve smyslu netýrání příjemného prožitku psů, příjemného prožitku lidí pro výcvik a výchovu pejsků, tak aby to fungovalo. A já teď tady neslyším nic. Ano, takže ještě raz to zopakujem, že trošku nám vypadal zvuk, ale verím, že tu nás si pozývám si dobré energie, aby nám to fungovalo. Tak ďakujem za ten úvod, bolo všetkému rozumieť. No a mohol by si nám povedať, v čom vidíš akoby ty ten zásadný rozdiel v tom prístupe, v tom vedomom prístupe k výchove psa, než k tomu, k tým starým princípom, ktoré možno sú nefunkčné a možno aj destruktívne pre toho psa trebárs. Moje zkušenosti a můj přístup je hodně rozdílný. Dneska už to není jenom můj, dneska už si myslím, že velká část lidí pochopila, že pes je živý tvor a že lepší je učit, než potlačovat nějaké chování a že není potřeba používat násilné metody, že není potřeba používat různé drcení, lámání psa a podobně. Bohužel ještě pořád v televizi, v těch show, které tam některých show, které tam jdou, je to oblíbený postup a u nás trošičku je setrvačnost toho, co se cvičilo ve svazarmu, co se cvičilo v té takzvané sportovní kinologii, kde opravdu některé ty metodiky byly naprosto za hranicí týrání psů. Takže já se snažím prosazovat celou dobu, co to dělám, metody, které jsou postavené čistě na volbě toho pejska, na motivaci, na pochopení toho, že pes je živý tvor, na pochopení toho, že ten pes vnímá, rozumí, má i vlastní vůli a bohužel pořád se mi stává, že ke mně chodí psi, kteří jsou zlomení, kde prostě ten postup byl zvolený, takže díky násilným metodám se nakonec původně jenom neposlušný pes stane psem, který je agresivní, protože se v něm u něho rozvine strachová agrese, strach z vlastních lidí, strach z jejich chování, strach z různých situací a podobně. Takže takhle to byl... Já vždycky, je mě těžký přerušit, takže prosím. No já jsem vlastně len chcela začat tým, že ty tvrdíš, že teda pes je súčasťou smečky. A jako je tato informácia pre nás dôležitá? Prečo je dobré to vedieť? No, základní jednotkou pro psy je smečka, je skupina a ti psy jsou takhle nastaveni, jsou takhle geneticky postaveni s tím, že smečka je nikoliv rodina, nikoliv pár, ale smečka je pro psy důležitý a díky tomu psy dokážou být součástí i lidsko-psí smečky, dokážou se velmi dobře navázat na lidi, dokážou vnímat jejich emoce a dokážou vlastně fungovat v týmu, v akordu s těmi lidmi. Ano. No a ty vlastně tvrdíš, že každý pes je jiný. A je to aj v rámci teda toho jedného plemena, ano? Že není jeden dalmatin taký jako druhý?
Moje zkušenost říká, že jsou někteří dva jedinci stejného plemene více rozdílní, než jsou psi různých plemen. Jo, ta plemena mají svoje nastavení, jsou nějak vytvořená k tomu, aby plnili určitý úkoly. Někteří jsou na ochranu osob majetku, někteří jsou na pomoc při lovu, někteří jsou společníci, někteří jsou záchranáři. Každé to plemeno má trošičku svá specifika, liší se hodně motivací, dynamikou, temperamentem, že jo, jsou plemena klidná a jsou plemena, která bez 5 hodin práce denně mají problém jako být úplně v pohodě. Takže ano, tímhle se psi liší. V čem jsou stejní je, že jsou to úžasní tvorové, že jsou v jádru všichni úplně skvělí, že vlastně já řeším hodně problémové chování a vždycky je problém to chování. Není problém pes jako takový, ale vždycky je klíčový pochopit, že skvělý pes získal někde buď nějakým návykem, nebo stresem, nebo někde špatný projevení instinktu, problémové chování, se kterým se dá vždycky pracovat tak, aby to chování se vyřešilo pozitivně, to znamená bez nějakých zákazů, trestů, nátlaku a podobně. Když pochopíme to chování, co vlastně to chování způsobuje, že vždycky je za každým chováním nějaký dobrý důvod psa, vždycky je zatím buď instinktivní chování, nebo je zatím nějaká motivace, že ten pes se tím svým chováním chce něčeho dosáhnout. A velmi často je to chování naučené, že ten pejsek ví, že takhle se má chovat, takhle je to správně, takhle to po něm majitelé chtějí. Velmi často je to naposilované chování, které my nevědomky těm pejskům vytvoříme, kdy buď něco potlačujeme, nebo se nějak chováme, nebo se v určitých chvílích smějeme a ten pejsek to vnímá jako pochvalu, jako potvrzení svého chování. Bohužel velmi často jsou to zákazy nebo snahy o potlačení typu neštěkej, neskákej, nech toho, kdy ten pejsek začne třeba štěkat, kňučet, dělat nějaký nepořádek a hlukový nepořádek a my ve snaze to tomu zabránit, řekneme nech toho. No a pejsek si řekne, je super, panička si mě všimla, tak to já budu dělat tohle chování, protože to si mě pak všimne. A bohužel, čím víc to potlačujeme, tím je to někdy horší. Jo, takové to skákání po lidech a prudění různé a tahání a kousání za nohavice a tak podobně. Takže velmi často to chování jako takové je dáno právě tím, že toho pejska naučíme, nebo že má stres, že se ten pejsek zbavuje stresu. Je obrovská spousta chování, které jsou podmíněna stresem z toho, že ten pejsek třeba se dostává do situací, které nezvládne, nebo že těch věmů v určitých situacích na něj příliš mnoho a podobně. To znamená, je to spousta chování, které se neuvědomují. Může to být štěkání, může to být nedávání pozor, neposlušnost, může to být začuchávání na vycházce, tahání na vodítku a podobně. Čili je spousta chování, které pokud my sami sebe se nezvědomíme a neuvědomíme si, že to chování ten pejsek nedělá nám naschvál, neprudí nás tím, ale dělá to proto, že k tomu má dobrý důvod, že se třeba i zbavuje stresu, tak ho budeme těžko správně jednoduše řešit. Super. Já ještě bych se chcela spýtat tu na divákou, že či teda nás dobře počuju, protože mě to teda občas prerušuje a potom ten zvuk se snaží nějak dobehnout. A já nevím, že či je to mojím internetovým spojením, protože já dneska vysílám z úplně jiného města, protože jsem tu na Morave, kde natáčám videa, tak keby nám mohli diváci napísat, jaký mají zvuk a že či ty informace prechádzají. A asi to vypadá dobré. Ty ma dobře počuješ, Pavle? Já tě slyším perfektně. Dobře, super. Tak asi můžeme pokračovat. Keby diváci něco napísali, tak já bych tě prerušila, ale asi můžeme pokračovat dále. Tak, pojďme dál. No, my jsme brávali o těch správaniach. Mhm. Super. Tak jo. Tak jo, můžeš teda pokračovat. Vravili jsme o těch Děkuju, o těch chováních, takže problém je teda to chování. Mhm.
A vědomý přístup znamená i to, že já si uvědomím, že ten pejsek mi nedělá nic na schvál, že mi to, že se mi nesnaží udělat něco pro to, aby mi udělal zle. To pejsek není schopen pochopit princip viny, není schopen pochopit to, že nějakým způsobem bude prudit nebo takového. Ten pejsek to vždycky dělá z nějakých svých dobrých důvodů. A pokud já se zvědomím natolik, že začnu řešit to chování psa, uvědomím si, proč to asi dělá co je zatím schovanýho, co, jestli je to opravdu stres nebo něco takového, začnu řešit spíše příčinu toho chování, to znamená začnu ho socializovat na ten stres, rozpouštět ten stres, nebo začnu toho pejska učit správnému chování, správné situaci, tak se mi vždycky po nějakém čase podaří toho pejska, to chování toho pejska vyřešit. A je důležité si uvědomit, že je to někdy velmi těžký. Ono, když vás pes neposlechne na přivolání, vím sám, že s mojí ješitností to někdy dokáže zasloumat úplně strašně. Ještě navíc, pokud se tím živím a ten můj pes tam stojí a kouká na mě, fakt to myslíš vážně? A mě to vždycky znovu připomene, že pes je živej tvor, že jsou to úžasná stvoření, která nás dokážou mít ráda, která dokážou výborně číst naše emoce a podobně, ale naopak, který mají problém s rozuměním lidské řeči. Jak už jsem říkal, pes nerozumí, co mu říkáme, neuvědomuje si, že slovo židle a slovo sedět spolu jakkoliv souvisí. Ale pes rozumí tomu, když jsme ve stresu, rozumí tomu, když máme radost, rozumí tomu, když jsme smutní a dokážou i převzít poměrně hodně našich stresů, našich emocí a bohužel někdy se to v nich dokáže projevit i nějakými nemocemi a podobně, stejně jako v lidech. Ta celostní medicína dokáže, kdyby někdo se na to podíval, tak bys dokázal zahrnout i ty psí nemoci mnohdy do lidského stresu a lidského napětí a nervozity a podobně. Mám několik takových zkušeností, mám několik příkladů, kdy psi odnesli lidský stresy i třeba tím, že získali poměrně škaredé nemoci. Takže je to i o tom, že ten pejsek se dokáže cítit tak jako my a velmi jemně vnímá emoce, velmi jemně vnímá naši náladu a možná to někteří z vás znáte, kdo cvičíte se psem, že máte špatný den, v práci se pohádáte s partnerem, odpoledne vám nějaký blb vyjede z vedlejší do silnice při cestě do práce a ani ten váš pes vás večer neposlouchá. A to je přesně to, kdy ten pes vycítí tu vaše nervozitu, vycítí ty vaše emoce a chová se nesvůj. Já to řeším tím, že udělám s pejskem několik jednoduchých základních cviků, něco, za co ho můžu pochválit, pochválím tím vlastně i sám sebe, zvědomím si to, že ten pejsek takhle blbě cvičí, právě proto, že já jsem nervózní, že mu dávám i jiný trošičku povely a všechno. A tak tím zvědoměním vlastně se zastavím a zamyslím se, co dělám špatně, nastartuju si pejska, nastartuju sám sebe a fungujeme dál. Mě tohle naučil můj první pes, který, když jsme začali cvičit odložení za chůze, tak se mi naprosto nahodile na sedni, lehni a stůj, si občas lehnul, občas sednul a naprosto nebylo důležité, co jsem řekl. Prostě něco udělal naprosto chaoticky, já jsem zuřil chvilku, než jsem si uvědomil, že já to kazím, že jednou říkám sedni, jednou sedni, jednou sedni a kdy jednou lehni, tak jak jsem byl zvyklý vlastně, otočil jsem si intonace k těm povelům a když mi došlo, že já to kazím nikoli v pes, tak se to dokázalo velmi rychle změnit. U mýho teďka mám pátýho psa a u něj je to velmi podobný. Měli jsme problém s povelem zůstaň. Vždycky, jak jsem řekl zůstaň, tak okamžitě vstával. A velmi rychle, to už jsem věděl, že se mám zastavit a přemýšlet. A začal zamyslet jsem se, zjistil jsem, že povel vstaň a povel zůstaň jsou velmi podobný a místo zůstaň jsem začal používat čekej a na první dobrou
to začal dávat samozřejmě pomocí gest a podobně a dokázal to zvládnout velmi snadno. Já se snažím lidi hodně učit, aby třeba dávali po velpsům, až pes umí cvik, jo? Protože máme metody buď na vedení pamlskama, nebo takzvaný shaping, neboli clicker training, nebo pozitivní posilování, kdy můžeme toho psa dovést do různých poloh, ať už je to sedni, lehni, cokoliv, pomocí pamlsků nebo jinými metodami, bez toho, že bychom se ho museli dotknout při výcviku. Ten pejsek to dělá na motivaci, sám to někdy vymýšlí, sám to nabízí. Takže až pes umí cvik, až pes zvládne celou tu změnu polohy, tak teprve potom dáváme povel. To je možná hlavní rozdíl, nebo jeden z hlavních rozdílů v tom, co já učím lidi, jak mají cvičit pejsky a jak si mají fungovat. Tak je učím rozumět konejšivým signálům, chápat, kdy je pejsek ve stresu, protože olizování vzduchu, olizování nosu, mhouření očí, dávání uší dozadu není vždycky signál toho, že je pejsek v pohodě, ale naopak je to často signál toho, že ten pejsek se cítí nesvůj. A občas asi tak jednou, dvakrát denně se setkávám s případy, kdy na to lidé neslyší a zvednou ten tlak, protože ten pejsek neposlouchá, a ten pejsek začne bránit té situaci, až jo, na špatném cvičáku se ten tlak zesílí, ten pejsek se brání víc, až to může skončit bohužel třeba agresí na člověka. Úplně zbytečně, že pokud by někdo v tom postupném procesu pochopil, že ten pejsek se jenom bojí, že naprostá většina agrese, kterou já řeším, je strachová a výjimečně je to vrčení u misky, které taky nějakým způsobem je od lidí, ale má to trošičku jiný mechanismus, tak když budu pracovat s tím pejskem jako s bázlivým, tak se mi to vždycky podaří postupně vyřešit, někdy i velmi rychle. Mám tam i případy, kdy mě psali lidé před pár lety, že je pejsek pětkrát denně pokouše, jestli ho mají nechat uspat a po první konzultaci je přestal kousat úplně a jenom jednou za čtvrt roku byla chybka. Ano, já nechám Katarínu, asi jsem se moc rozmluvil. Nie, v poriadku, ja som rada, že rozprávaš, len som chcela ešte, chodia nám tu už nejaké dotazy na tie psy konkrétne, tak ja by som chcela povedať, že na tie dotazy necháme priestor ku koncu, lebo možno, že niektoré budú počas toho rozhovoru vlastne zodpovedané a potom tak 20 minút pred koncom by som sa k ním určite dostala. A ešte som chcela povedať k tomu, k tým nemocím, jak si vravel, čo je super, lebo ja som, vlastne veľa ľudí si to neuvedomuje, že tá nemoc je aj vlastne problém tej agresivity a vlastne práve mám kamarátku takto, kde ten pes pokúsal deti a vlastne ho dali preč, dali ho na nejakú prevýchovu k nejakému pánovi, kde vlastne ten pes bol týždeň, bol úplne v hroznom stave, vlastne prestal jesť, úplne zhubol a tak ďalej. No a potom sa im vrátil a nakoniec im zomrel po dvoch dňoch a potom vlastne neskôr zistili z pitvy, že mal nejaký problém s ledvinami, čo vlastne bol úplne ten prvotný problém, prečo vlastne on reagoval na tie deti tak. Takže to je ako tiež dôležité, že vedieť. Já mám, děkuju za navedení trošičku na to, já mám obrovskou spoustu případů agrese, kdy ti pejsci měli nějaký zdravotní problém a často bolestivý a můžou být nejrůznější ty problémy, počínají ortopedickými problémy, rozpadem sezamské kůstky, což je taková volná kůstka v zadní tlapce, kdy to toho pejska bolelo, byla to 7měsíční fenečka, která ve chvíli, kdy vítala pánečka, jak chodil večer domů, tak jak došlápla na tu tlapku, taky zabolelo a spojila si tu bolest právě s tím příchodem toho pána a začala na něj být agresivní. Jo, jsou to někdy nádory, výjimečně nádor na mozku, jednou to byla erlichioza, což je parazit, který se rozmnožuje v krvi a ten pes má záněty, záchvaty podobné zimnici při malárii a při každém tom záchvatu byl ten pejsek agresivní. Řešil jsem Yorkshire, který měl epilepsii a dostal v náručí epileptický záchvat a od té doby kousal ruce a podobně. Takže, jak říkám vždycky, pokud se pes nechová tak, jak chceme, a tak je potřeba hledat příčiny, hledat to, proč se to stalo a pokud najdeme příčiny, tak obvyklé řešení je velmi snadné to obvykle odstranit, byť to někdy netrvá dva dny, ale docela dlouho. Takže
vždycky, když se pejsek nechová, jak má, tak já vždycky hledám příčiny, snažím se analyzovat ten problém. A já, když se vrátím k těm dětem, řeším to velmi často, velmi obvykle má dítě 6 stehů mezi okem, spodním okrem oka a koutkem úst a někdy má ještě 3 stehy tady dole. A takřka vždy jde o nepochopení komunikace, protože pejsci mají jiný model komunikace, co se týká vyhrožování a to, co dítě dělá, jako je, hele, pejsek, že obvykle se to děje v období kolem 1 roku dítěte, kdy se snaží to dítě začít chodit a pohybovat se a ten pejsek to může brát jako výhrušku a vždycky mi pomohlo velmi rychle naučit toho pejska, že dítě je kámoš, stejně jako učí pejsky, že ruka je kámoš, manipulace rukama. Tohle jsou všechno věci, které je potřeba, aby se pejsek naučil a brát psa, že musí všechno vydržet, musí všechno přežít a nesmí zaútočit na člověka, je chyba, která tak je z minulosti, stejně jako takové přístupy typu pes musí všechno vydržet, nebo tohle si pes nesmí dovolit, to je obvykle věta, o kterou začíná nějaký problém, kdy se snaží někdo potlačit psychování, třeba jenom neposlušnost a na konci je to je nějaký problém. Stejně tak agrese může vzniknout z nepochopení dalších psích věcí. Já se hodně věnuji agresi, ale samozřejmě těch problémů je daleko víc. Já jsem slíbil, že ty dotazy potom zodpovím v té poslední části, protože teďka bych rád udržel trošičku nějakou logiku. A taky mám za sebou nějaký ADHD, řešení ADHD, takže mě utíká pozornost někdy, to si možná všimnete, ale dokážu se vrátit zpátky, mám tady napsaný nějaký schéma toho povídání, abych vám řekl aspoň to důležitý. Takže zpátky k tomu problému, pejsek může některé lidské chování vnímat jako vyhrožování, jako něco, co ho ohrožuje. Je to obvykle snaha o pohlazení, je to předklon ke psovi, je to poloha proti psovi, pohled do očí a někdy snaha o svírání. Někteří psi na to nejsou zvyklí. Všechny tyhle věci se dají naučit, ten pejsek všech těchto věcí se dá jakoby změnit, ta jeho emoce z stresu na nějakou reakci na radost. Používáme kontrapodmiňování, já o tom mám několik přednášek a chystám na svůj YouTube kanál o tom konkrétně, o tom kontrapodmiňování, to je změn emoční reakce, samostatný díl. A s tím souvisí právě to, že ty pejsky můžeme měnit, aniž bychom vytvářeli nátlak, když pochopíme jejich chování. Já učím lidi, aby používali něco, čemu říkám vědomý přístup. Já mám někde celou přednášku, ale když vytáhnu to důležitý, tak jsou 3 věci, které je potřeba k dobrému vztahu se psem a k fungování, který je bezkolizní. Je to v první řadě vzájemná důvěra. Já bych měl respektovat, že pejsek je pejsek, že má svoje plusy minusy. Měl bych určitě fungovat tak, že důvěřovat já budu tomu, kdo mi nedělá zle, kdo mi trošku rozumí, kdo mě chápe, důvěřovat budu tomu, kdo mi vytváří příjemné zážitky. To znamená, každým příjemným zážitkem já do té kasičky důvěry dávám drobnou minci, každým příjemným zážitkem si vytvářím u pejska samozřejmě větší a větší důvěru. Stejně tak si vytvářím důvěru, že ten pejsek mým týmu, to znamená, že spolu překonáváme mírně nepříjemné věci. Ať už jsou to divné povrchy, ať už jsou to návštěvy divných míst, nechci to úplně takhle, ale třeba Hornbach Bauhaus nebo zoologická zahrada, ať už je to jízda divným dopravním prostředkem, jako je MHD a podobně, tak to jsou všechno společné zážitky, samozřejmě pomocí pamlsků, pomocí příjemných prožitků a takhle se buduje důvěra. Co tu důvěru ničí, jsou negativní zážitky, různé tresty, nátlaky a podobně.
kdy pokud se mě pejsek bude bát, tak tam nebudu důvěřovat rozhodně někomu, koho se bojím. Takže jakýkoliv strachy, jakýkoliv prostě potlačování, chování, trestání psa vám tu důvěru luxusně likviduje a ten pejsek nebude vám věřit. Druhá skupina je komunikace, kdy já bych měl rozumět pejskovi, kdy se necítí dobře, kdy není v pohodě, kdy je ve stresu a respektovat to, netlačit ho do stresových věcí. A pejsek by mě měl rozumět, kdy dělá věci správně a já bych si měl uvědomovat, že ty správné věci budu posilovat. Jo? Pokud mě pes bude někde mlátit tlapkou a mě to bude vadit, tak já mu to buď můžu zakázat, anebo můžu naprosto ignorovat, odebrat mu pozornost a vyřeší se to. Stejně tak řeším štěkání, stejně tak spoustu dalších věcí. Tím odebráním pozornosti, to je asi jediný, to je takzvaný negativní trest, že odeberu něco příjemného, to jsou asi jediné tresty, které občas používám, ale všechny tresty u psa vám nevyřeší to chování. Stejně jako já, když vám zakážu jíst banány, tak vás tím nenaučím jíst pomeranče. Stejně jako já, když sprdnu někoho, že mi natřel poličku na modro, tak je nenatře na tu správnou barvu ten další den. Jo? On je natře na nějakou barvu, ale když mu neřeknu, že chci v teda kotě, tak ní nebudu mít. U toho pejska je to stejný. Dokud mu neřeknete, co chcete, nebudete to mít. To znamená, je dobré vědět, kdy je pes ve stresu, kdy nefunguje. Já o tom mám celou dlouhou přednášku o komunikaci psů, nebo je to občas přednášky na psí univerzitě a vnímám to jako důležitý a věnuju se tomu často. A ten třetí pilíř je opravdu velmi vědomý přístup a je to o tom být psovi takzvaně dobrým šéfem. Všude se mluví o tom, musíte být vůdci smečky, musíte být drsní a všechno a to je nesmysl. Je to o tom, že vy, když převezmete organizaci toho týmu, vy a pes, tak pozitivním způsobem, tak se stanete někým, koho ten pejsek bude respektovat. Jo, je to o vzájemném respektu, vy respektujete psí potřeby, pes vás bude rád a dobrovolně respektovat v případě, že budete ten, kdo organizuje, kdo odměňuje, kdo motivuje, kdo vymýšlí báječné věci, kdo je tím, kdo jde s tím psem na skvělou vycházku, která je spoustu bezvaher, spoustu bezvadných zážitků, prožitků, které organizujete vy. Pokud vám pes bude organizovat život, tak se stane on tím šéfem, což do určité míry nevadí, ale vadí to v té poloze, že ten pejsek musí víc dospět, nezůstane takovým pohodovým, blbnoucím, radostným štěnětem, jakým může zůstat tím, že vy ho nenecháte dospět, když to bych to řekl takhle, tím, že za něj budete vymýšlet jeho činnosti bez trestů, jenom tím, že budete mu ten čas organizovat, motivovat, správně komunikovat a podobně. Takže takhle snadno, z mého pohledu, se dá ten pejsek nechat být štěnětem a přesto může být poslušný, přesto může být skvělý parťák a oba si to můžete užívat. Je to o tom, jestli třeba taky jdete na vycházku a už v tom nastavení, když se bavíme o vědomém přístupu, když ten odchod na vycházku je, pojď, budeš běhat s pejskama v parku, anebo pojď, jdeme si do parku zahrát spoustu prima her. V tom je rozdíl. A to je to přesně o tomhletom přístupu. Tyhle tři pilíře vám do určité míry stačí k tomu, abyste měli skvělýho psa. Je na to samozřejmě spousta her, proto abyste byli vítím v tom týmu, kde je proaktivní, kdo prostě vytváří činnosti, vymýšlí činnosti a nikoliv pes, který vám bude házet klacky pod nohy, v tom smyslu, abyste mu je házeli. To je činnost, kterou rozhodně řídí ten klacek, nikoliv ten pes nebo vy. A rozhodně to není vědomý přístup. Takže o tomhletom. A je to hodně o spokojenosti psa. Je to o tom, že pokud ten pejsek bude mít svůj smysl života v tom, že bude dělat věci, bude vědět, za jakých podmínek, v jakých pravidlech, v jakém režimu si zaslouží pamlsky, tak bude rozhodně velmi, velmi šťastným psem. A vy taky. Tak, Pavle? Tak vypadá. Ano? Ano, já bych se chtěla spýtať, keď teda vlastně házení těch aportů nie je ta aktivita, kterou jsme vymysleli my, tak můžeš nám dát nějaké příklady, jakoby, čo vymyslieť, keď třeba nemáme v okolí doma agility?
Existuje hromada her, spousta her. Já mám na PSI univerzitě minimálně 4 přednášky o hrách. A příklady jsou opravdu schovávání pamlsků, pozitivně motivovaný výcvik, poslušnosti, hra nebo činnost, které říkám trojpovel, kdy učím psa cestou do parku, z parku povel k noze, posiluju povel ke mně a učím život zachraňující povel stůj. A spoustu dalšího, můžu dělat přírodní parkoury v parku, můžu vymyslet hromady her, těch inspiromatů, říkám, mám tam ty přednášky, ale dá se i třeba na YouTube spousta videí najít a podobně. Je to o tom, není to o tom, o těch klascích jako takových, je to, není to o těch činnostech, je to o tom, kdo ty činnosti řídí, kdo ty činnosti organizuje, kdo řídí tu smečku. Je to ve všech vztazích. Je to i v mezilidských vztazích, šéf je ten, kdo je proaktivní, kdo je ten, kdo řekne, hele, pojď, budeme dělat tohle a tohle, bude to super, kdo manipuluje s těmi ostatními a tohle já učím už x let, minimálně od roku 2001, kdy aktivně cvičím psy i jako cizí, tak učím takhle fungovat lidi, aby tohle takhle fungovali jsem... psy. Ano? Já jsem vlastně kdysi čítala knihu od nějakého psychologa, nějakého zahraničného, a mě překvapilo, že on tam písal, že často lidi si vlastně doma se správají jako, že jsou vodcovia tej smečky, ano, že oni prostě určují pravidla, a potom třeba, když jde do nějaké situace, kde tu rodinu alebo toho člověka napadne nějaký jiný pes, tak oni vyžadují, aby ten jejich pes zachránil tu situaci, aby vrčal, aby strážil a tak dále. A ten pán tam písal v té knihe, že právě ten pes je chudák zmetený, protože neví, kdo je vlastně, kdo má být ten velitel, či je to on alebo ten pes. Tak tým som chcela naviesť, že vlastne keď na môjho psa niekto útočí, tak mám ja akoby zastať, ja už som to raz teda robila na veľkého psa. Neviem, či je to ten správny prístup, čo doporučuješ. Ja doporučuju, ja vlastne neviem, čo doporučuju, pretože tá situácia má spoustu uhlu pohledu. Jo? Na mého psa obvykle nikto neútočí. A můj pes je zvyklý, že když mu jiný pes visí na krku, jak čekáš, mu ho sundám. Ale to je velmi atypický přístup asi. Obvykle doporučuji lidem udělat cokoliv, aby svého psa ochránili. Protože tenhle problém není psí, ale lidský. Je ještě dobré povedat, že ty máš teda, že máš velkého psa. Je to pravda, já to beru, že to je jinak. Ale tenhle problém je lidský, nikoliv psí, protože normálně by v takové situaci rozumně nemělo nastat. To je otázka toho, že někdo se chová nezodpovědně, pokud má psa, který se neumí chovat s jinými psy, který má nějakou formu agrese, tak by ten pes neměl být na volno, neměl by být bez košíku, neměl by prostě se volně pohybovat. A měl by se začít převychovávat, že jo? Učit, že nemusí se takhle chovat k ostatním psům. Jo, takže tenhle problém je na úrovni lidí, nikoli psů, ale pokud už taková situace nastane, tak já obvykle doporučuji udělat cokoliv pro to, aby odehnal toho psa. To znamená, ať už si stoupnu před svého psa, ať už použiju nějaký v krajní nouzi pepřovej spray nebo paralyzer nebo něco takového, v 95% stačí toho cizího psa uřvat. Zařvat na něj, aby zmizel. Pokud do toho dáte opravdu srdce a pojede toho doplná, tak naprostá většina psů se uřvat dá. Jo? Na druhé straně je tam otázka bezpečnosti. Necpu ruce někam, kde o ně můžu přijít. No, takže těžko se to odhaduje, ale já osobně třeba díky nezodpovědným majitelům třeba ten paralyzer v kapse na některé místa nosím. Ne proto, já bych v životě psa jako nepoužil nic takového na psa, rozhodně ne, ale když vyndám něco takového z kapsy, tak ten majitel vidí, že to myslím vážně. Jo, ono to má spíš tu polohu mezi lidskou, než tu mezi psí, protože pokud mi někdo tuhle řekl, když se bojíš psů, nechoď do Lužánek, jenom protože jsem velmi slušně poprosil, ať si toho psa odvolá, tak je jasný, že tenhle člověk s tím egem to neměl úplně v pořádku. Jo. Ja ešte možno v tomto by sa mi hodil jeden taký dotaz, pretože ja keď som našu fenku, akoby naša fenka, keď mala okolo 1 roka, tak sa zrazu proste začali diať také veci, alebo možno 1,5 roka, niekde som to začala pozorovať. Ona dovtedy bola hodná, milovala psy, úplne sa hrala s každým psom, ktorého videla, a keď treba z nejaký pes bol na ňu aj ostrejší, tak sme ju ako nechávali v tej situácii, aby ako si vyskúšala aj, že proste nemusí furt vyskakovať a tak. No ale potom
zrazu začala být prostě trochu agresivnější na určitý druh psů. A já jsem stále byla v tom nastavení, že je hodná. Takže ty si minule vzpomínal, že vlastně jsou nějaké ty vývojové fáze psa. A mě to vlastně až po našem rozhovore došlo, že to možno bylo to, co se dělo. A já jsem si to neuvědomila, že mě to došlo třeba až o půl roka nebo o rok jsem začala si teda uznávat, OK, tak ta naša fenka není úplně tak hodná. Souvisí to s tou s tím vekom? Může, ti psi mají obrovské hormonální změny a jsou tam takové klíčové období, bohužel to první klíčové období je mezi 3. a 7. týdnem života, kdy vlastně to se jmenuje období vtiskávání, imprintingu, a to je období, kdy ten pejsek má hormonálně vývojově potlačený strach a zkoumá okolí, protože za jeho bezpečnost odpovídá fena, takže on má právo zkoumat okolí a nebát se čehokoliv. A cokoliv, s čím se ten pejsek v tomhle období setká, byť na kratonkou dobu, tak bere jako bezpečné. Tak to zařadí do toho svého katalogu, co má v hlavě, mezi bezpečné položky. Lidi, zvířata, situace, povrchy, překážky. A psi, kteří v tomhle období mají kvalitní hernu a jsou jim pouštěny CDček, třeba zvuky a mají kontakt s lidmi a ze zvířaty, tak jsou daleko méně bázliví než psi, kteří v tomhle období jsou v nějaký sterilním prostoru, kde ty věmy a vzruchy nemají. Další důležité období je okolo 5. měsíce, kdy se staví motivace, vnitřní motivace u psa. Existuje vnější motivace, že pes něco dělá, protože za to dostane odměnu, a pak je vnitřní motivace, že pes něco dělá, protože mu to dělá radost, sama ta činnost. A ta vnitřní motivace se velmi často posiluje právě v 5. měsíci života. Já tomu říkám někdy, že takhle vznikají přesocializovaní psy, protože je spousta míst, kde lidé vodí ty pejsky socializovat s jinými psy, ale už zapomínají, že by je měli socializovat sami na sebe. Takže ten pejsek má výborný vztah a je rád s jinými psy, běhá, blbne, raduje se, pere se, a nerad nebo nemá tu hodnotu být s vlastním člověkem, protože to nevytvořilo v tomhle období, a pak dá spoustu a spoustu práce tenhle ten problém jakoby překlopit a v tom žebříčku psí hodnot ta činnost s tím člověkem, aby šla nahoru a to běhání s pejskama dotáhla. Další období, 7. měsíc, je psí puberta, první psí puberta, opravdu jako období, kdy někdy abstinenti začínají pít, když se jim tam pes dostane, protože ten pes přestane dělat věci správně a začne zkoušet, co to dá, zkoušet, kde jsou slabá místa, a kdo nezvládne tohleto období, tak mnohdy naučí psa právě tomu prudění a těmhle nepříjemným chováním. Další období je někdy kolem 15. měsíce, kdy zejména psi, samci, mají tendenci trošku dělat ramena na ostatní psy. Tím nemyslím, že se chtějí rvát, že rvačka u psu je nezvládnutí situace, ale spíš prudit, provokovat, zkoumat, co to udělá a podobně. Je to období, kdy trošku jakoby ztrácí imunitu u dospělých psů, takže ti dospělí psi už je můžou trošku i zbít, když to řeknu takhle. A třetí období je podle velikosti psů něco mezi 2 a 2,5 rokem, kdy ten pejsek jakoby se zařazuje takový jako pseudo definitivní místo ve smečce, a to je období manipulace. Protože psi mají obrovský úžasnou pozorovací schopnost, pozorovací talent a dokáže odhadnout situace, přesně ví, co zvládneme, co nezvládneme, a díky tomu se pak snaží získat spoustu výhod a podobně. Takže to jsou období, tyhle tři, kdy v tom třetím období se pejsek zařazuje na pseudodefinitní místo ve smečce, kdy vlastně zkouší, co to dá, protože dřív se říkalo, že jsou nějaký denní rvačky o hierarchii smečky a podobně, ale to je obrovská ztráta energie, takže ten pejsek se zařadí na nějaké místo, obvykle podle své průbojnosti a podobně, a tam zůstává celý život. A to jsou přesně tyhle tři období, kdy já mám nejvíc klientů, nejvíc porad dávám právě lidem, protože v těch obdobích ti pejsci se změní své chování a nenaplňují mnohdy očekávání těch lidí. A
Tím je potřeba to někdy trošku změnit, to chování pejska, naučit ho, že se může chovat, že může fungovat nějak jinak. Takže tohle to je, děkuju Katarině za dotaz a můžeme jít na nějaké další dotazy, jsme ve 40. minutě, jak vidím tady. Ahoj, já jsem teda trošku premeškala, protože poštatoval počítač mezi časem, tak snad mi neušlo nic důležité. Říkal jsem jenom o těch jsem vývojových fázích. Super, takže a můžeme prejít na dotazy, alebo máš ještě něco, co by si chcel vzpomenout? Já ty hlavní věci, ono by toho bylo na mnoho hodin. Jo, já jsem se tady opravdu jenom dotkl povrchu, ty trošku důležité si myslím, že jsem snad zmínil všechny. Že učíme psy meditovat a vnímat vlastní tělo, si asi nechám na pak. A jak se to dělá, mám to v některých přednáškách o strachu. A já myslím, že můžeme na dotazy. Mm-hmm. Skvěle, tak tu meditaci psou by som nechala jako na další, možno někdy další jakoby celý rozhovor, protože to zní velmi zaujímavo. No a možno by som začala dotazmi, jeden taký tu, na čo sa spomenul, je pre někoho může být samozřejmé, ale pani sa spýtala, či si myslí, že pes má dušu. Definice duše, pes podle křesťanských filozofů duši nemá. Definice duše je naprosto abstraktní pojem, takže já se z toho vylžu způsobem, že pes je jemný, citlivý, naprosto citlivý, jemný, vnímavý tvor. Takže z tohohle pohledu bych řekl, že duši má, ale ne, je to subjektivní názor, důležité je, že cítí, vnímá, takže každý tvor, který cítí, vnímá, tak vlastně má duši. Já teda osobně si myslím, že bez duše, jakoby... to ani nemůže žít. Mi přijde jako, že to by bylo nějaký robot potom. No, no a mohli bychom vzpomenout tu na další dotaz. Jedna paní chcela, aby jsme vzpomenuli něco o jazvečíkoch. Já teda k tomu povím, že tiež jsem počula také povesti, že jazvečíci jsou velmi nevhodní k děťom a musím povedať, že naša Fenka teda si ještě nestretla žádného jazvečíka, s kterým by si rozumela. Tenhle má dva úhly pohledu. Já mám jezevčíky rád, ale jsou to silné osobnosti, které to dokážou svůj názor prosadit takovým poměrně průbojným způsobem. Jo, problém je spíš o tom, že jezevčíky, Yorkshirey, Jack Russell Terriery si pořizuje spousta lidí, ne úplně jako psa ale, nebo jako partnera, ale jako hračku, a v tu chvíli je to problém. Jo, že spíš je problém s tím, že tyhle plemena jsou častěji pořizována jako hračka a ne jako parťák a nejsou braný jako pes a v tu chvíli mohou být problém, ale já znám spoustu skvělých jezevčíků, skvělých ročirů, skvěle vychovaných, protože skvělí jsou všichni samozřejmě, ale bezproblémových. Právě díky tomu, že je berou jako psy. Máme ročiry, který mají zkoušky ze sportovní kinologie a podobně. Jezevčíky taky. Jo, takže já možná nerozumím úplně dotazu, něco o jezevčících, ale jak říkám, problémy jsou spíš lidé. Dobře, myslím, že to stačilo. Děkuju. Můžeme na další dotaz. Mm-hmm. Super. Ano, další dotaz byl, že paní má mopsa, na kterého, když jdu vonka, tak všetky psy na něho prostě útočí a štěkají. Může být několik důvodů. Co by si tam poradil? No, naučil bych pejska zvládat situace pravděpodobně, protože s nimi buď neumí komunikovat, anebo někdy tyhle ty krátkolebí plemena mají problém, že chrochtají. A u některých psů je to vnímáno jako výhružné vrčení a reagují na to nevhodně. Pak je to otázka... V každém případě je otázka socializace, dobré socializace, najít dobrou psí školu, kde dělají správně socializaci a naučit toho pejska komunikovat s těmi pejsky jinak, mohlo by to pomoct. Velmi pravděpodobně to pomůže, je to spíš otázka kvality toho, kdo tu socializaci povede.
Já teda musím povedat, že náša Nikita už, ona, já už vlastně za ty roky poznám vlastně, který pes se jí nepáčí a jsou to teda, musím povedat, speciálně některé plemena a dokonce hodně často útočí na bílých psů, takže my vidíme bílého psa, to už aj naše děti reagují, mami, bílý pes, a my rychlo bereme na voditku. Jo, mi je otázka, jestli ten signál k tomu útočení nedáváte vy tím, že ji berete na vodítko. Je to velmi častý případ, že člověk dává, že člověk spouští to chování u psa tím, že je nervózní, že má nervy. Mnohdy se to ani neuvědomují ti majitele. Je to velmi častý bludný kruh, kdy majitel vidí jinýho psa, tak začne zkracovat vodítko, přitahovat toho psa k sobě a podobně zrychleně dýchat. Ten pejsek cítí nervozitu toho člověka, tak se přemýšlí, co asi tu smečku ohrožuje, vidí, aha, co ho ohrožuje, jo, tamhle ten pes, tak já ho odeženu. Jo, že ten mechanismus někdy je v takovým bludným kruhu a dokud to někdo vnějšku nerozetne tím, že řekne, hele, vy to sami spouštíte, tak se to nevyřeší. Je to hodně častý případ, který já řeším tohle, tenhle mechanismus. No tak... A podobné mechanismy, že jo? Mm-hmm, tak právě mi to úplně došlo. Právě mi došlo vlastně, o čo jde, protože já jsem v tom našem prvom rozhovore hovorila o té situaci, kdy naša Nikita se rozbehla na takého bělého, malého chlpatého psa, kterého panička se hrozně bála, tak ho začala vlastně, ho chcela zdvihnout, tak ho točila na tom voditku a on se točil okolo, že... A já jsem z toho byla nervózna, protože paní začala kopat do mého psa a tak. A vlastně tam se to mohlo někdy spustit. Že vlastně v té době ještě nemala tu rasovou nenávist na ty bílé psy. Takže se to děkujem. Tak to potom, nevím, toto nějak změnit. Je to o tom naučit se věřit svýmu psovi. Naučit znát ty situace, protože člověk, který bere psa do náručí, tak z něho vychovává psa, který se bojí všech ostatních taky. Jo, že pes, který má vysoko oči, tak ti ostatní, tak má pocit, že je nad těmi ostatními psy. A druhá věc je tam ta, že pes, který je v náručí, nemůže utíct, takže v případě stresu vždycky volí ten druhý model a to je odstrašování. Nechci úplně říct agresi, ale spíše tím myšlení odstrašování psů od sebe, běž ode mě pryč. Že to vyjíždění, ta pseudoagrese, že ona to není čistá agrese, je to vlastně komunikace, která jako agrese vypadá, to vyjíždění na jiný psy, tak je velmi často právě odstrašování, je právě psí komunikace, která říká, běžte ode mě pryč, já se cítím špatně, já nejsem v pohodě. Stejně jako vrčení, pokud váš pes na vás vrčí, tak to vždycky berte jako, že ten pejsek se cítí nekomfortně. Výjimka je vrčení do hry, že jo? Ale já hodně řeším právě případy, kdy pes začal vrčet na majitele, někdy si přečetli, že mu to nesmí dovolit, začali ho prostě drtit a ten pes se začal kousat. Přitom pokud já vezmu 200 pamlsků a toho pejska naučím, že ta situace je v pohodě, změním ten stres té situace na radost, že tak se to vyřeší. Jo? To, že na mě nebo na někoho pes vrčí, tak znamená, vždy, obvykle znamená, že ten pejsek tu situaci nezvládá a dá se to změnit právě na to, že se na tu situaci dokonce bude těšit. Mm-hmm. Ja by som tu na možno len doplnila, pretože ja som fascinovane sledovala všetky pořady a filmy od nejakých animal communicators v Amerike, čo sú vlastne tí ľudia, ktorí interpretujú to reč zvierat a tam vždycky doporučujú to, že vlastne ten pes akoby vidí také tie obrazy v našej hlave, hej? Že vlastne my, keď otrvá pes šteká a ja mu hovorím neštekaj, tak ja ako stále v hlave vidím štekajúceho psa. Takže ja tam mám akoby zmeniť to presne to, čo ty hovoríš, že ja mám treba z miesto toho povedať tomu psovi, aby teraz bol ticho, alebo aby si ľahol, alebo niekde proste ho naviesť na inú činnosť a v hlave si predstaviť, čo ja vlastne o neho chcem. A, lebo on to akoby vníma, takže na to reaguje. Takže miesto toho nerob to, ale rob to. Takže aj takto telepaticky niektoré psy sú hodne vnímavé, tak sa môžu na to ladiť. Platí tam stejné, ako když si přejeme správne. Jo, když vyslovuju přání, tak když tam dám nějaký negaci, tak ta negace taky to všemu houcnu, nebo jak tomu říká, neslyší. Jo, je to s těmi připodobný. Přesně tak, takže taky, přesně, takže ten pes nám vlastně ukazuje, jak funguje vesmír, takže keď se chceme naučit správně si prijať, tak tu nám máme testera, který nám dá okamžitou zpětnou vazbu. No, já tu dám teraz další dotaz, tak to tu nadám na obrazovku. Je to od Lenky. Dobrý večer, máme babi má půlroční štěně, vlčák s berňákem a když přijedeme s dětmi, radosti skáče, lítá, chytá po rukou. Vidím, ano. Chce si hrát, tak já ho to odnaučím. Mám na to dvě metody
A jedna je postavena na Primakově principu, která je jednodušší, stejně tak učíme třeba tahání nebo řešíme tahání na vodítko a podobně. A je to o tom, že pes chce kontakt a dostane ho až v případě, že je v klidu. Jo, to znamená, je to v přednášce, ježíš, v které přednášce, no určitě hyperaktivitou budu mít přednášku, zvlášť teďka mám naplánovanou, ale ten princip je o tom, že ten pejsek by se měl naučit být v klidu a já vlastně neprojdu dveřma, dokud nebude sedět zadkem na zemi. To znamená, dám si za dveře nějaký popelník, cigára, pokud jsem kuřák, knížku, židličku a pootevřu dveře, pokud pes bude skákat, zavřu dveře, počkám, až se zklidní, protože já mu tím svým příchodem, tak jak ten příjemný prožitek, jakýkoliv tomu psovi potvrzuje to jeho chování, no tak já počkám, až bude v klidu, projdu dveřma, pokud se rozdovádí, zavřu dveře, zase počkám. Je to vyzkoušená metoda, reálně ten pejsek za 3 až 10 dnů se to naučí, ale ten první průchod dveřma trvá něco mezi 30 a výjimečně až 120 minut. Takže tohle to je jedna z možností. Druhá možnost je naučit pejska znecitlivění, chytání za obojek, existuje na to speciální hra, mám ji zase v hrách pro chování. A pokud já toho pejska chytnu za obojek a počkám, až se zklidní, pokud by se znovu rozdováděl, ale tohle, a můžu tohle opakovat, ale tohle mi bude fungovat pouze v případě, že budu mít tu takzvaně obojkovou hru minimálně 2-3 týdny, proto aby ten pejsek nebral chytání za obojek jako útok, jako agresi ode mě, ale bral to jako poměrně zábavnou nebo neutrální činnost. Takže tyhle dvě metody, tu druhou jsem teď někoho učil, je to 2 dny a je to vyzkoušený, byl pán, který byl takový křehčí a přitom má svatobrnanského psa a ten jeho pes si hrál tak, že mu tekla krev po rukách pánovi, chytal ho za ruce právě z tohohle toho, takhle jsme to vyřešili během asi 15 minut. Takže je to o tom, že nesmím psovi posilovat jeho to chování tím, že třeba přijdu domů a podobně, ale musím ho naučit, že tu radost, kdy my přijdeme domů, se dá pouze v případě, že bude dělat to, co já chci. Občas řeším takovýhle případy, vzpomněli jsme tady, řešil jsem mopse ze Znojma po Skypeu, kterým mops kousal dceři, dospělé dceři, kousal nohy, když chodila někde po bytě a u té majitelky a někdo jim doporučil, že ho mají odlákat šunkou toho psa z téhle situace, takže hru, kdy kousne do nohy dceru a za to dostane šunku, dokázal hrát i víc než hodinu ten mopsík. Takže vždycky, když chci řešit nějaké chování, tak se snažím najít nějaké jiné chování a tomu pejskovi posilovat to žádoucí chování ještě předtím, než udělá to nežádoucí. To znamená, při tom příchodu domů bych mohl taky třeba vzít piškoty, pootevřít dveře a toho pejska tím piškotem hrstí piškotu držet v klidu. Jo, je to, asi je to mimo rozsah tady této diskuze, ale i tenhle princip by šel použít. A Super. vždycky je to stejné, jako třeba když řeším takovýto štěkání. Spousta psů štěká, když jde někdo po chodbě. Úplně stejně dám na chodbu nějaký zdroj hluku a odměňuji psa za to, že neštěká. A pouštím postupně víc a víc nahlas. Je to Permakův princip, slibuju, že o tom udělám samostatný. Super. No, ja by som prešla k ďalšiemu dotazu. Tu na Iva nám píše, že není to teda jej pes, je to pes známych, je to francúzsky buldoček, ktorý je absolútne nekonfliktný a miluje ľudí a väčšinou, keď je v tom priestore sám, tak je v poriadku. Ako náhle tam príde iný pes, tak na neho útočí, ale nie je to len u nich doma. Je to aj na návšteve, keď sú u cudzích a pritom tie druhé psy sú hodné, vôbec neútočia na neho a tak. Že on sa najprv rozklepe a potom zaútočí. Takže či sa to dá nejak riešiť, čo sa Dá tam se deje to asi. nasocializovat, je to otázka několika týdnů až měsíců. Ne, je to čistě o tom ho naučit, že psi jsou kamarádi a nepřátelé. Jsou to psi, tohle chování, ať je to venku, ať je to doma, ať je to kdekoliv, tak jsou to psi, kteří nezvládají
nezvládají kontakt s jinými psy, nevěří ve své komunikační dovednosti, ve své komunikační signály, protože normálně je, že pes, když se potká s jiným psem, tak si vymění komunikaci, která jim navzájem říká, hele, já jsem v pohodě, já nechci do žádné kolize. A tohle to zabraňuje psům právě v kolizích. Ne, ale pes, který buď nebyl dostatečně socializovaný, anebo ho naprl nějaký pes, přestože správně komunikoval, tak si ty signály obvykle nevěří a používá místo toho odstrašující signály, a to je tenhle případ. Existují výjimky, abych byl fair, kdy se může jednat takzvané zdrojové chování o ochranu zdrojů nebo vrčení u misky, kdy ten pes si chrání nějaký zdroj, ať už je to člověk, ať už je to jídlo, ať už je to hračka, ať už je to pelíšek. Někteří si chrání jenom proti psům, někteří si chrání i proti lidem. A obvykle je to nějaký prožitý hlad v minulosti, ať už nedostatečná výživa od feny, ať už nějaký potravní problém, ať už nějaký zánět žaludku, čtyřdenní hladovka. A tam je potřeba udělat analýzu, jestli se to děje z toho nebo onoho důvodu, ale obvykle je to takzvaná strachová agresie, ten pejsek se odstrašuje ty psy, že se bojí blízkého kontaktu s nimi. Ďakujem. Prosím ťa, ešte Lenka tu nadopísala. Lenka je tá, ktorá písala o tom psovi, ktorý skáče a chňape po tých rukách aj tým deťom. A ten pes teda nie je ich, je to u tej baby. Takže oni, keď tam prídu na návštevu, tak hovorí, že on ten pes nemá obojok, lieta na zahrade. A čo teraz oni ako majú urobiť? Že či ho teda majú ignorovať? Ona sa trochu bojí o tie deti, že ich poškrabe, pretože má vlčí dráp. Já nemám řešení na mezilidské vztahy, protože tohle je o odpovědnosti té majitelky toho psa, té babičky. Bohužel nemám lepší radu. Rozumím. Jako nácvik můžu dělat pouze se svou rodinou nebo se svými psy, ale u ostatních jakoby, rady typu dát jim tlusté oblečení asi nebudou fungovat. Jo, takže je to o odpovědnosti majitele psa. Tohle. Ano, dobré, super. Takže tam třeba komunikovat. Možno je to právě to, co jich ten pes učí, aby začali otvoreně komunikovat. No a další dotaz. Ano. Prosím. Dopověď, ohromnou spoustu. Ohromnou spoustu psů, co řeším, tak lidi dostali do života proto, aby ti psi něco naučili. Teď jsem nedávno, je to 2 dny, říkal někomu, hele, musíš se naučit klidu, byl to hodně zaměstnaný manažer, který prostě dostal psa, který nedává ty jeho emoční stavy, který to vzrušení prostě nezvládá, toho člověka to donutí zpomalit a sklidnit se. A uznal to, že to je to přesně to, co v životě potřeboval. Takže většina lidí nedostává takový psi, jaký chce, ale takový, jaký potřebuje do života. Ale tak je to obvykle ze vším a u těch psů je to ještě zesílený často. Ano. A kdyby někdo potřeba mu rád pomůžu to najít, jako proč se to děje, to je moje práce, moje poslání. To je skvělé. Je tu ještě jeden fakt super dotaz, protože to se týká i mě, že keď teda se už 2 psi perou prostě, to je jedno, proč to vzniklo, hej, tam už čo máme robiť v ten moment, keď jsou třeba v sebe, hej, že jak to řešit? No, je otázka, jestli to baví nebo nebaví ty psy, už někteří to dělají z čisté radosti. Ale první, co platí, je chránit svoje zdraví. Jo. Nenechat si ukousnout prst a podobně, ale většina těchto hrvaček se dá uřvat, většina se dá ulejt vodou nebo něčím takovým a prostě snažit se minimalizovat škody. Tam je to, jo, nenechám tomu volný průběh rozhodně a snažím se úplně jakoby, co nejvíc zkrátit tu situaci. Ale už když vidím, že taková nějaká věc se děje, tak se to dá uzvat. Většinou, 90% se toho dá uzvat opravdu hlasem. Já musím povedat, že já jsem teda takuto situaci mala, já jsem vtedy sama byla v dost nepříjemné životné situaci. Mala jsem 2 malé děti, ten mladší ještě nechodil, takže teda a zrazu pes v autě, který vyskočila naša fena a prostě vlietla do feny, z kterou už rasa porvala, oni se prostě neznášají už od pohledu. No a teraz a já jsem mu chytila a je se rozopol obojok v tom, hej, ještě. Takže a oni teraz už byli v sebe zahryznutí, hlavně ta cudzia fena byla v našej a já jsem tam úplně stresovala, ale musím povedať, že ten pán bol naprosto úžasný, čo mal tú druhú fenu. Ten ma úplne uklidnil, pretože ja som bola v takom strese, on iba proste povedal mi, iba držal tie psy, oni boli v sebe zahryznutí, všetko bolo v kľude, on povedal, jdi tam, vem ten obojok, zapni tomu psovi, potom mi povedal, a drž a jen čekej.
My jsme iba čakali, pretože on mal pitbullku, ktorá mala ako krč v puse, takže bola zahryznutá. A my sme len, on len čakal a keď prišiel ten moment, že sa jej to uvoľnilo, tak len sme odtiahli tých psov, ale ja sama by som to v živote nevyriešila, takže to som bola moc vďačná za toho pána, že tam bol. Tam většinou čím víc budu tahat ty psy od sebe silou, tak tím to může být horší. Jo, v některých situacích, protože pes má základní instinkt ten, že pokud se něco hýbe, tak to zakusuje a ve chvíli, když to přestane hýbat, tak to pustí. Já takhle učím psy pouštět hračky a podobně. Jo, takže čím víc se budu snažit to jako silou orvat, tím to bude pravděpodobně horší. Pokud nebudu přímo jako nějakým klackem páči čelisti nebo něco, a to si myslím, že taky nebude moc fungovat. To už jsou krajní situace a hlavně přeuším, aby se jim to nestalo tohleto. Tak a ještě tu máme dotaz už od viacerých divákov a to je, ako odnaučit psa ťahat na voditku. Vracím se k Premakovu principu, ale a k té metodice. První věc je, proč pes tahá na voditku. Naprostá většina psů tahá na voditku buď protože to jsou ve stresu, že tím ventilují nervozitu, ať už z toho, že jdou na vycházku, ať už z toho, že jsou tam cizí psi a podobně, a nebo protože si myslí, že pokud by netahali, tak nikam nedojdou. Protože naprostá většina lidí posiluje tahání na voditku tím, že pokud ten pes zatáhne, tak za nima cupitají a běží. Takže já musím si dát voditko, aby pes netahal, takovým způsobem, že si ho hodím přes rameno a dole u pasu mi jde ke psovi, protože tam, když ten pes zatáhne, tak mě nepopotáhne. Já když to mám pod těžištěm takhle a držím to tou pravou rukou tady vlastně, přidržuju to vodítko a dole mi jde ke psovi a ve chvíli, kdy pes napne vodítko, tak se zastavím, když ho prověsí, tak se rozejdu. Ale je to trošku nadíl to vysvětlování, ale určitě bych to rád dopověděl. Pokud se změním v robota, který dokáže jít dopředu pouze, když ten pes prověsí počátku trošičku, potom víc a víc vodítko, aby ten pejsek se naučil, že dopředu se půjde pouze v případě, že se prověsí vodítko a když zatáhne, tak se zabrzdí, tak ten pejsek bude automaticky povolovat to vodítko kdykoliv se napne. I když budu stát a on napne vodítko, bude ho povolat. To vyzkoušený na desítkách, stovkách psů, ale musím být 100% důsledný. To znamená, že nemám čas se tomu věnovat svoji pozornost, tak radši toho psa cvaknu nikoliv na obojek, ale třeba na postroj. Pokud používám jenom postroj, tak se snažím mít takový, který má kroužek vpředu u krku a kroužek vzadu na hřbetě a na kroužku vpředu ho učím chodit na prověšeném vodítku a na kroužku vzadu ho nechám tahat, jak si tahá, jak chce. Ten pes to perfektně pozná, protože jsou, jak jsem říkal, jemná, citlivá, inteligentní stvoření. A já mám možnost to přepínat s tím, že budu důsledný v tom, že taky řeknu zbytku rodiny, že budou zásadně vodit psa jenom na tom zadním kroužku. Takže já, když se stanu robotem, když tomu psovi, že pes dokáže samozřejmě dobře a rychle pochopit, že pokud bude tahat, nikam nedojde. Zažil jsem psy, kteří během 30-50 metrů dokázali pochopit tenhle ten princip. Těžší je to pro lidi, protože musím hodně sám sebe zorganizovat, abych to dělal důsledně a správně, ale pokud to pes naučí, tak mu to vydrží na zbytek života. Zaručuju. Jsou psy, kteří během týdne dvou to perfektně uměli, dokonce, a jsou psy, kteří to do konce života nenaučili, protože majitelé nebyli důslední. Děkujeme moc za ten dotaz. Těžký dotaz trošku, jako na vysvětlení. Áno, tak ono všetky, a doporučujem tiež, že keď niekto má nejaký komplikovaný prípad, je lepšie sa obrátiť individuálne, že, a prebrať, čo konkrétne sa tam deje, vypátrať tú históriu. Chystám videokurzy na tahání na vodítku a na přivolání. Na přivolání už mám videokurs na psi univerzitu. Určitě budou tam postupně, tak jak teďka budem v zimě asi zavřený a já jsem musel omezit akce, tak určitě mám víc času právě na takovýhle kurzy. Skvelé. No a my už máme 9 hodin a 5 minút, ale ešte sú tu 3 dotazy, tak by som nejako stručne, ja si teda osobne myslím, že už boli zodpovedané, ale možno, že to treba zopakovať. Je tu pani, ktorá píše, že by si chceli adoptovať pejska, ktorý má 3 mesiace a on je zlatý, vždycky privítá vrele, ale potom si ich moc nevšíma a neposlúcha na privolanie u 3-mesačného pejska, takže Přivolání je všechno, jako všechny ostatní povely jsou potřeba naučit.
Určitě jako nemůžu, já říkám některému jednomu typu problémového chování, říkám očekávané nenaučené chování. Jo? Pejsek ve 3 měsících vůbec neví, jak se jmenuje, natož aby chodil na přivolání. Všechno, co od pejska chci, tak ho musím naučit, protože pes sám nemá důvod nic udělat, pokud neví, co má dělat. Jo, je to jeden z důvodů, že jsem nenaučil toho pejska, nebo že jsem ho daleko častěji dokonce naučil něco jiného. Jo, pro tu danou situaci, takže naučit 3měsíčně přivolání je otázka 3 dnů. Velmi snadno. Doporučím zase na 3 univerzitě, jsou tam hry na přivolání a tam je to, myslím si, pěkně podrobně. Dobre, potom je tu ešte pani, ktorá píše, že má fenku 3,5 roka, anglický cocker španiel. Nekonfliktná, ale z ničoho nič začala vyjíždět na lidi. Na některé. Takže tam tiež bude niečo. Je to o analýze, není to, veľmi nerad bych takhle od pasu, ale pravděpodobně ji někdo buď ublížil, anebo může reagovat na pach, protože pro pejska spouštěčem stresu můžou být i pachy, a můžou to být i chování těch lidí, že mají určitou, že psi nás lidi rozlišují podle motoriky pohybu, podle toho, jak se hýbeme. Oni nás nerozlišují podle tvaru obličeje, jako my se rozlišujeme navzájem. A může se stát, že někdo někde nakopl, praštil, ani paní u toho nemusela být. A pak někdo, když jde podobně, tak má podobnou motoriku pohybu, tak na ně může reagovat. Můj první pes třeba reagoval na vůni marihuany. Takhle, jakoby, no, když to cítil, tak byl úplně jako nepříčetný. Myslím, že na alkohol. Vůbec nevím, jak to vzniklo. Nejsem uživatel, nebyl jsem s tím v kontaktu, ale chodili jsme si pro cigarety do jedné restaurace, tam už to cítil, tak se choval divně. Takže ten spouštěč může být různý a může tam být i něco úplně jiného, co by bylo potřeba analyzovat případně. Vyřešit se to dá nějakou resocializací. Spoustu psů, co známe, tak reagují na lidi, kteří mají poruchy pohybu. Jo, mají nějaký křeče nebo nějaký ortopedický problémy. A je to právě pro tenhle důvod. Super, ďakujem ti. Ďalšia pani tu píše, že pes sa bojí sekačky a tak, ale já mi za chodbe, že asi alebo s ohňostrojami, že si spomínal v minulém videu. Já mám zítra večer, ještě se dá přihlásit na psycholog psů, na akce psycholog psů.cz, přednášku specializovanou na Silvestra. Přímo budu tam říkat všechny, jak nácviky, jak vyřešit vlastně strach z hluku, zvuku, tak i možnosti, jak tomu pejskovi ulehčit, když už musím přežít toho Silvestra někde ve městě. Je to zase o nácviku, je to o změně emoční reakce na zvuky, na střelby a na podobně věci. Super. A ešte je tu jeden dotaz, ktorý možno, že by zaujímal aj mňa, že majú psa, ktorý víta od radosti páničku aj všetkých ostatných tým, že ich očúra. To nemusí byť vítání, tohle je podľa mňa nezvládnutý stres u psa, tohle močení, pravdepodobne. A je to jakoby strachová záležitosť a řešíme to často tím, že pracujeme s tím strachem u psa. A obvykle se to podaří vyřešit. Jo, ať Yorkshire nebo německý ovčák, zažil jsem všechny. Jsou to často velmi vzrušiví psi, jsou to často psi, kteří byli vzíti právě v tom období vtiskávání od feny, takže mají jakoby hypercitlivost a právě tam je potřeba postupně pracovat s tou hyperradostí, s tím vzrušením. Stačí toho psa ignorovat pár minut po příchodu domů. Aby to vzrušení, aby to vyplavení těch stresových hormonů z toho vzrušení probíhalo pomaleji. Může to pomoct, nemusí, když tak. S tím můžeme vymyslet další modely, ale je to zase na nějakou analýzu, proč se to děje. Úplně první bych začal v takových případech u veterináře, jestli má pes v pořádku prostatu, jestli má v pořádku, jestli nemá zánět močových trubic a podobně. To je první, co se snažím ve většině případů vyloučit právě. Skvěle. A ještě tu máme úplně poslední dotaz, trochu neobvyklý pro mě. Tu je paní Mia, píše, že by chtěla odnaučit psa, aby vítal jiné psy, že se hrozně těší a vždycky se s nimi chce hrát a tak. Čo mně přijde teda jako přínosné, ale asi se tam tady, bojí. Já jsem to tady trošku zmiňoval, ale pokud pes běhá za jinými psy a je to opravdu jako hyper potřeba, až kňučí a brečí, že za nima nutně potřebuje, tak v většině případů jde o nedotaženou socializaci, že ten pes neumí zvládnout přítomnost jiných psů
bez toho, že by se s nimi skontaktovala, vyměnili si právě ty sklidňující signály a ten pes do té doby, než to stane, tak se taky ve velikém stresu. To není ani radost, to je spíš stres. U některých psů je to naopak právě ta přesocializovanost, kdy jsou dobře socializovaní na jiný psy, že ti psy pro ně znamenají radost, ale vlastní člověk pro ně není důležitý právě proto, že ze sebe nevytvořil ten zdroj radosti. Jo, že tam ten vztah by se dal určitě zlepšit s tím člověkem. To znamená, umíme toho psa naučit, aby ignoroval, a chce to trpělivost, chce to čas, chce to metodiku, aby ignoroval ty ostatní psy. A určitě součástí je toho zvýšit vazbu na vlastního člověka u toho pejska. Ano. Ďakujem ti, tak myslím, že jsme zodpovedali všetko. Tu na nám písali aj pár nějakých příkladů o úžasných psoch, ktorí jsou prostě dokonalí a sami vedia, čo robí. Tu na někdo písal, že ho pes v noci budí, aby si vlastně vzal inhalátor, keď sa mu zle dýchá, tak ho pes na to vlastně zobudí. Takže jsou neuveriteľné ty naši psy. Musím povedať, že... Kteří dokážou až 30 minut dopředu upozornit třeba na nadcházející epileptický záchvat. A dneska už Švédové už mají psy, kteří s vysokou spolehlivostí určují lidi, kteří mají koronavirus na letišti. Tak to je... Takže psi se dají naučit. Právě ta jemnost a citlivost u psů je někdy je to trošičku jim do minusu, protože čím je pes citlivější, tím je, když to nezvládne tu situaci, tak je pak třeba více agresivní. Jo, takže já vždycky se snažím učit lidi, že pes je jemnej, citlivý, vnímavý tvor, který je úžasný, který má obrovskou komunikační dovednost a nezaslouží si ho stresovat a natlačit a nutit k něčemu, když dokáže sám věci dělat s nás a lépe. Děkuji. Ďakujem ti moc za ten rozhovor, bylo to skvělé. Jsem ráda, že jsme spomenuli tyto typy, určitě to veľa ľuďom otvorilo oči. Aj mne teda, samotnej. Ja si myslím, že to by malo byť niečo ako povinné, že keď si človek proste, že človek by mal najprv prísť výcvikom predtým, než mu je dovolené mať psa. Ja nejsem úplne zástupce příkazu a nařízení, ale v Nemecku a Rakousku už to takhle je, že pred pořízením určitých plemen musí mít něco ako řidičák na psa. A já jsem komu si ho vystavoval, protože to musí jenom projít typem kurzu a tam je o tom, že pes se musí venčit a krmit. Což je v pořádku samozřejmě, že musí mít pořád vodu. Je to takové ty úplně základní věci, ale ono to, když jsem se nad tím zamyslel, tak to hloupý vůbec není. Ty, tak to je jako pro Američanou, ne? Že kočka nesmí do mikrovlnky a podobně. Ano, něco takové. Tak moc ti ďakujem. My sa dohodneme určite ešte na ďalšom termíne. Mňa by totiž veľmi zaujímali tie meditácie, jak budem meditovať so psom. Ďalší level. A maj sa krásne, krásny večer ti prajem a nech sa ti darí. Sice teraz máš zrušené tie prednášky, ale tak snaď to všetko pôjde online. Online, takže si užívam online, snažím sa ľudí presvedčiť, aby sa nechali zapnúť tá videa, abych měl aspoň trošku spätnú vazbu, pretože inak sú z toho nesvoj. Ale ja moc děkuju za pozvání, přeju všem, ať tím pejsci dělají radost, ať jsou zdraví, šťastní, veselí a budu se těšit na příště. Díky. Moc ďakujem. Ahoj. Ahoj. Ja ďakujem všetkým za sledovanie dneska večer. Boli ste skvelí, ako vždycky. Ďakujeme za dotazy. A pokiaľ sa vám páči náš kanál, tak nás môžete podporiť, môžete lajkovať, pridať sa do odberov. A budem sa tešiť pri ďalšom vysielaní. Prajem krásny večer. Ahoj.